Tak, třído, vítejte zpátky ve škole, začneme slohovou prací, kde mi napíšete, co jste dělali o prázdninách. Asi máme až moc úkolů, takže bych odpálil školu. Zapálili ještě k tomu, ať můžeme konečně domů. Taky bych nejradši domů, nebo si dojel na vodu. Chytil si nějakou rybu, hezte, porej bazuku. Let's go postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je tak plus tak. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát Minecraft. Let's go postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je tak plus tak. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát